Dobrý den, já se jmenuji Bernadeta. Vítám vás po dlouhé době zase u karet. Mám tady tři hromádky. Uděláme to tentokrát zase trošku jinak. Mám tady nové karty, takže si vyberte podle toho, která hromádka se vám nejvíc líbí nebo vám připadá zajímavá a já tomu budu přihazovat další karty. Podíváme se na minulý životy, podíváme se na jaká jsou současná situace a jak ji řešit, jak jsou ty minulý životy spojení s tou situací a pak je tady vždycky nějaká rada nebo povzbuzení, jakým způsobem dál pokračovat. Takže vítám vás tady znova v dnešní zajímavý době. A já začnu tou první hromádkou tady, což je vulkanický kámen. Tak. A nejdřív k tomu dám tu současnou situaci, která se nám ukáže tady v těch kartách a já vám je tady vyberu, jako byste je vybírali vy. Takže to uděláme takhle. No a uvidíme, jestli tam budou nějaký hezký. Já vždycky, když je vybírám, tak se koukám na ty hezký obrázky. A co jsem si včera vykládala po dlouhé době, tak mi to krásně sedlo. Tak doufám, že pro vás taky, když tady budu vybírat ty hezký. Aby nejenom, že vám to sedlo, ale taky vás to trošku povzbudilo. 6, 7, 8 a 9. Tak. Takže podíváme se nejdřív na tu situaci a potom na ty minulý životy, anebo nejdřív ty minulý životy. Takže co tady máme? Život v přírodě. Život v přírodě, spojení s přírodou samozřejmě a taky komunita, taková ta úplně základní, velká rodina, všechny možný příbuzný, ale není to jako rozdělená rodina, jakože všichni jsou si prostě příbuzní, všichni jsou si bratranci, sestřenice, bratři a sestry. A to je život v komunitě, jo? Se spojení v absolutní harmonii s přírodou, já bych řekla. Takže možná tam bude nějaké nastavení vaše duše, asi to, co děláte v tom, na tom životě, jakým způsobem, nebo důvod, z jakého ta vaše duše dneska přišla se inkarnovat. Když tak se na to podívám ještě k další kartu, jestli mi k tomu něco přijde, ale zatím myslím, že tohle to takhle stačí. Podíváme se na situaci dnešní a vidím tady vás. To je hezký. Já mám pocit, že tady mám samý prima lidi. Že mi sem chodí žádný začátečníci. Tak, pěkně, pěkně ukotvený člověk jste, pěkně v realitě, ve všech realitách, jak bych řekla. Jo, velmi dobře ukotvený člověk po všech stránkách. Po všech stránkách, nejenom materiálních vidím tady, ale i emocionální, i láska je tady. Takže všechno. Jsou tady nějaký nový nápady, nový návrhy, vypadá to, možná, že to bylo po nějaký vaší cestě, po něčem, že jste se někam měli podívat. Nebo to může být i vnitřní cesta, ale byla tak takovej, jak bych řekla, jako poutní cesta. A myslím, podle toho tady, co vidím, takže vás to nastavilo, spíš než nakoplo, jako hezky nastavilo k tomu otevřenému srdci a z toho dál pokračování věnování se toho, čemu chcete. Kam vás srdce táhne, vždycky táhlo, ale teďko to vypadá, že já bych řekla úplně, že zasazujete něco novýho. Podíváme se potom, k čemu to bude patřit.
něco úplně novýho, jako nový začátek prostě. Nový přístup nový přístup k tomu, co děláte, úplně z vašeho srdce. Jakoby pravidla prostě tvoří jenom vaše srdce. A připadá mi tomu, že je k tomu víc lidí tady po té cestě, že vás tam, že možná po té cestě, že jste potkali nějaký další lidi, který vás k tomu posunuli, nebo vzájemně jste se k tomu posunuli. Tadyhle v této řádce určitě je tam, tadyhle ten váš nápad je určitě vaše cesta a vaše, jak bych řekla, klíč k tomu dalšímu rozvoji, nejenom vašemu, já mám pocit, že to je hodně velký, jako velký projekt, nebo větší teda projekt do společnosti. Ale určitě bude potřeba mít hodně trpělivosti a zpoždění, jo? Takže to nemusí být nutně, pravděpodobně to nebude teda do toho termínu, který byste si určili, ale bude to opravdu v harmonii, naprosto harmonii se zemí, harmonii s přírodou. Prostě musíte vyčkat na ten správný okamžik, takže nic nikam nehoňte, ono se to tam samo, jak bych řekla, ten strom tam sám začne klíčit a růst, jo. Nemusíte tam, už je zasazený, už je tam máte a teďko jenom můžete prostě pozorovat, jak a kdy začne růst. A bude to poměrně rychle, tady mi připadá, že ten měsíc je vždycky ve fázích, jo. Vždycky je to jako, že se to rozběhne, a pak se zase zpomalí. A zase se rozběhne a zase se zpomalí. A to slunce tady hodně to může povzbuzovat, jo. Takže no, uvidím dál. Tak. A tady to je osoba nějaká hodně vaše blízká, může to být matka, dcera, někdo z domova, někdo hodně, hodně, hodně vám blízký. A tady zase je jako krásně prostě růst, no. Růst i bohatství jako ve smyslu materiální bohatství. Jo? Není to úplně o penězích, ale o nějakým třeba nemovitosti, jo. A tadyhle ta osoba nějakým způsobem vám k tomu podporuje. Možná, že ta nemovitost přichází s tou osobou a nějakým způsobem vám pomůže ten projekt rozvinout. Připadá mi to tady, že je to ale blízká osoba, někdo opravdu, jestli je to sestra nebo někdo hodně, jako s kým si hodně dobře rozumíte a jste stejně naladěný. Ale může to být taky osoba, s kterou jste šli tadyhle, no vlastně, šli tadyhle tou cestou toho, jak jsem říkala, tu poutní cestu. Jo, někdo, kdo vám prostě otevírá nebo pomáhá vám otevírat a sobě taky další perspektivy tadyhle ty činnosti, kterou vytváříte z lásky. Tady mi to neříká opravdu žádný konkrétní věci, kromě toho domu. Takže tady vidím růst prostě toho vašeho, já nevím, jestli je to projekt nebo záměr, ale já mám pocit, že už to roste, jo. Ten strom už je zasazený, to už není jako, že byste tam dávali teprve semínko. Takže to může se týkat čehokoliv a myslím, že je to spíš o vašem profesionálním životě. Tak jestli se to týká tadyhle spojení s přírodou, tak by mě moc zajímalo, co je to za projekt. Jestli je to něco o ochraně přírody, možná respektu k přírodě, tady ta láska a ten strom.
A ten měsíc taky může ukazovat něco, takový to porozumění vnitřní. Jo? Není to, že jako, jak bych to řekla, není to jenom jako myšlenka, ale to vnitřní porozumění, jaký máte s přírodou, prostě vztah s přírodou, tak přírodu cítíte, jo? S přírodou nemluvíte slovy, že? Nebo eventuálně vy mluvíte, ale příroda zpátky vám nějakým způsobem jinak odpovídá, takže je to to naladění, který máte intuitivní na to, co děláte s tou přírodou a v kolektivu dalších lidí. Ty další lidi jsou tady, teda tady je ta významná osoba ženská, ale všichni ty lidi, kteří jsou vlastně k tomu projektu nějak vázaný, tak jsou velmi podporující. Tak, ještě se podíváme tady na tu kartu, já mám nový karty tady. A to je my bohyně Hathory, hluboká láska, mateřské mléko, zrození jako portál. Tak se na to podívejte, já tyhle ty karty moc ještě neumím, teprve se je učím. Takže jestli vám tahle ta karta ještě k tomu něco dalšího přináší. Hluboká láska, mateřské mléko, zrození jako portál. No, tak možná jsou to přirozené porody. Já bych řekla něco takového v tomhle tom smyslu. A ten kámen k tomu patří teda? Láva. Je to takový pomalej postup. Není to prostě najednou, je to ve fázích. Jo? Stejně tak jako ta sopka, kdy najednou prostě vyteče rychle a pak zase ochladí a tak dále. To je stejně jako ten měsíc a konečně i ty sluneční aktivity. Takže na nic nespěchejte, samo vám to přijde, samo vám to začne růst a můžete se na to těšit. Tady není nic jiného, jako žádná další rada, žádný problém s tím, jenom abyste měli spíš než trpělivost, jenom tak si hrajte, protože víte, že to k tomu spěje stejně. Takže tak jako s tou lehkostí, kterou v sobě máte, i když ji možná moc nepraktikujete v současné chvíli, to takový jako usedlý. Takže můžete si dát opravdu chvilku, bych řekla tadyhle ten záměr zpracovávat na té úrovni duší, spojení s těmi ostatníma účastníkama na úrovni duší spíš než slovně. A tam už potom vám to půjde opravdu, jak říkám, ve svým vlastním tempem. Tak to je hezký. Takže když tak mi napište do komentáře, jestli vám to sedlo, eventuálně o čem ten projekt je, protože tady to vidím, že je pro víc lidí. Takže je tam hlavní teda ta spojení, ta komunita spojení s přírodou a práce s přírodou v rámci komunity. Tak já vám děkuju moc, že jste se tady dneska stavili. Doufám, že vám to k něčemu bude dobrý a zase příště někdy nashledanou. Tak a máme tady další hromádku. A první se podíváme, teď nevím, jak se ta kytička jmenuje, vždycky mi ten název vypadne z hlavy, Petunie. Podíváme se na minulý život, s kterým dneska pokračujete. V tom mým výkladu to byla vyloženě cesta duše. Jo, něco, co tady děláte se záměrem, tak uvidíme, co tam bude. Já se k tomu podívám na situaci, vyberu ty karty, tak jako byste je vybírali vy a pak se podíváme, jaká je tady rada. Tak, nebo Petunie, to je jméno krajíček.
A minulý život je tady Kelt a keltický kříž. Jak to může hodit něco jiného, protože to mi nestačí. Anděle, dobře, dobře. Takže tady se asi jedná o nějaký učení, který pardon, který vyloženě se snažíte, nebo kterým se zabýváte, na který možná teď se snažíte zprostředkovat těm ostatním. Je to jako lidová moudrost, spíš než spojení s přírodou jako takový, což bylo v tom výkladu, tadyhle to je spíš takový ty mezilidský vztahy, mezilidský tradice. Jo? A anděl, no, tak to je asi dávno, prostě mnoho životů na zemi, jak bych řekla, a mnoho žitejch životů na zemi, který vás dneska takhle. Dneska se vám ty životy minulý spojujou s tím vaším záměrem duše. Jo, je to úplně prostě ze zhora cesta, tady vidíte, jakou jsem tady dala kap najednou. Takže je to cesta duše. Ty andělé jsou tady už vědomí si svojí vlastní duše a nejenom vlastní duše, ale duchovních sfér a duchovní činnosti. Tak, duchovní, duševní činnosti, jo. A taky spojení, jak bych řekla, tady s vašima duchovníma průvodcema, s vašima andělama, jo. Takže to může se to týkat jakýkoliv činnosti, nemusí to být nutně nějaká super ezoterická záležitost. Vůbec ne, protože tadyhle tyhle ty tradice, které vlastně přinášíte nebo obnovujete v tomhle tom životě, už je znáte z dávna a teď si je znovu vybíráte. Tady to se podíváme potom. Podíváme se na to, jaká je tady situace. Tak teď jsem vám tady něco řekla o duši, o vaší duši a vůbec nevím, jak to s tou situací vaší souvisí. Jestli souvisí, nebo jsem úplně vedle. Jeden, dva... Když se podíváme na tu situaci, co máte tam, jaká je dnešní situace. Jedná se tady o nějaký lidi, který no, možná úmyslně, možná neúmyslně, ale jsou tady nějaký podvody. Ale vy jako současný člověk v současné situaci, máte takhle, neberete si to příliš mnoho ani do hlavy, ani k srdci. Jo, bych řekla, že vy vyrovnaný člověk, jste vyrovnaná osoba a ty věci, které kolem vás jdou, tak se s nima jako věnujete jim jenom tolik pozornosti, kolik je potřeba. Jo, utkáte se s nima jenom do té míry, kolik je potřeba, neděláte si nějaký zvláštní starosti o nic a spíš tak necháváte věcem volnější průběh. Tadyhle v té první řádce, tady bych řekla, že jde v nějaký lidi, který opravdu jsou nějaký nečestný jednání v podstatě. Něco, co tam není úplně fair. A připadá mi to, že ty lidi jsou... A, že už je to dlouhodobá záležitost a že ty lidi jsou jakoby...
jako tváří se přátelsky, možná jsou to nějaký příbuzní, rozumíte mi, jako větší rodina prostě. A tváří se přátelsky, nicméně je to taková trochu kulišárna. A musí se to asi... Je... je potřeba se tím nějakým způsobem oficiálně zabývat. Jo? Není to žádná jako tragédie, nějaká velká věc, podíváme se dál, ale nicméně je to kulišárna, no, tak bych řekla, kterou prostě na vás nějaký lidi blízký upekli, co říká upekli. Tak, to je zajímavý, tady máte čápa a tu sovu. A čáp jsou dobrý zprávy, ale čáp je dobrý začátek, výhledy, vhledy, a dobrá orientace a taky takovej dobrý nadhled, no. To mají ty ptáci oba dva, ale tadyhle ta sova je spíš jako ta liška, jo, oni jsou noční zvířata a tadyhle těch kartách teda symbolizují něco, co je skryto. Takže jak říkám, tadyhle ta kulišárna, tak tadyhle ta karta jí tady znova vlastně potvrzuje. A já myslím, že když se chcete podívat, kdybyste se chtěli na to podívat ze zhora, jako ten čáp, takže to tam, tu kulišárnu vidíte, že vidíte, co vám tam, co vám tam vlastně šijou za zády. A já se směju, protože mi to tak připadá, jakože úplně až tak se tím nechcete zabývat, jo? Že to tak jako necháváte, ale že ten čáp je tady důležitý, protože ho tady máte, je důležitý ta schopnost vaše, že se na to ze shora můžete podívat. Takže to vám tady dodává jako kuráž k tomu, a zároveň to tady nabízí k opatrnosti trošku před těma neviditelnýma věcma. Já myslím, že jsou to opravdu nějaké jako machinace zemský. Jo? Nejde tady o nějaké jiné sféry. Jsou to, jak řekla, velká rodina. Tady by jako ve větší rodině nějaká záležitost. A tadyhle v té třetí řádce je klíč a dům a dítě, což je v podstatě dobrý. A to dítě, já bych řekla, že to dítě to tady úplně, že mu ten dům patří, tak asi, že mu ten dům patří a že možná se to všechno točí kolem toho dítěte, protože ten klíč od toho domu má to dítě. Takže nevím, jestli se tady jde o nějaký majetek. Já bych řekla úplně spíš než o peníze, jako opravdu dům. To je zajímavé, že v tom předchozím výkladu byl ten dům na úplně stejném místě jako tady. Takže co ještě dál tady máme? Takže tady zase znova ta liška, to noční zvíře. Vidíte, můžete ji vidět, když se na to podíváte. Je to opravdu jenom použít tu vaši schopnost vidět věci ve větším, jako z větší výšky. On, ten čáp taky trochu je jako může zůstávat při zemi, jo? Ale když vystoupáte, tady je ten klíč k tomu, jo? Když vy tady tu schopnost svojí toho nadhledu použijete, tak hodně se to tady, no uvidíme, jak se to tady bude řešit dál, ale hodně pomůže tomu, když vlastně vystoupáte a podíváte se na věci ze zvrchu.
A vezmete to jedno po druhým, jako jeden článek po druhým, jedna věc po druhým. Možná, že je to hodně spletitá záležitost, tak je potřeba se na ní opravdu podívat jako jedna, jako za A, za B, za C, o co se tady jedná. A taky si to rozstřídit, jo? Možná, že je to, jak říkám, trošku zmatený, možná, že v rámci toho, v rámci těch lidí, anebo vůbec je to trošku nepřehledný, nebo připadá vám to nepřehledný, pokud se na to nepodíváte ze zhora. Tyhle karty z toho mýho života, ty mi tady vůbec neznějí, ale dohromady s tou situací dnešní. Takže se podíváme, co to je za z těch minulých životů, co se tam opakuje z těch minulých životů. Protože většinou, když narazíme na nějaký problém, tak to není poprvé, že naše duše má tu zkušenost s řešením nebo s nutností řešení tady toho problému. A je vidět, že v podstatě, když tu záležitost nevyřešíme a necháme to, tak nám příštím životě přijde zase. Jo? Jestli jsou to prostě špatné vztahy, nebo něco, co jsme v tom životě ignorovali, nebo někde, kde jsme byli v jakýkoliv situaci, kterou jsme prostě nevzali nově a kterou jsme, jak bych řekla, nevyřešili, vy říkáte, nezpracovali, tak se vám objeví znova. A myslím si, že uvidíme k tomu ještě dál teda. Takže no, tady ten medvěd, on je jako ochranář, jo, tadyhle v tom, takže já myslím, že co se týče toho dítěte, eventuálně dětí, takže ty jsou, jak bych řekla, že jsou z toho venku, ale současně se jich to týká, takže možná, že jsou malí a musíte to řešit za ně asi. A nebo prostě k tomu nemají přístup a je to řešení na vás. Takže jo, no, tak jo, tady to je děti, vaše děti nebo jedno dítě. A já tady vždycky to vykládám jako majetek, ten dům. Teď mě napadá třeba, že je to škola, ale zase není tady další učení, takže asi ne. Takže to bude asi věc nějaký nemovitosti. A v podstatě ta situace pro to dítě je, jak bych řekla, ochráněná. Jo? Když tady máte tady ta karta, i ten klíč, i vy, i ten medvěd jsou tady v tomhletom jako ochranáři. To dítě je nejdůležitější v tom jako, jeho se týká ten dům, jo. Připadá mi, že vy to tak nějak moc neřešíte, ale pro to dítě je to moc důležitý. Podíváme se teda, jak k tomu vymožit nějakou další karty z minulého života. Tady nejde vůbec o váš vztah k tomu dítěti, nebo není to nic. Tady opravdu jde o tu levárnu tady s tím domem asi tak. Tak, takže podíváme se, co tam je z minulého života. Tu eventuálně. Tak je to persekuce a inkvizice a kněžka nebo kněz. Tak tady tyhle ty karty často jdou spolu, protože tam souvisí ta persekuce s tím, kdo jsme těch minulých životem byli v životě. Persekuce vždycky persekuovala toho, kdo je duchovně
vědomější, kdo je víc v klidu. Jo? Vždycky ten, co vyskakuje a co se rozčiluje, tak se rozčiluje o to víc, čím víc vy jste v klidu. To je v podstatě tohleto. Takže tam se něco odehrává tadyhle s tou pyškou. Já se podívám ještě, jestli by nám to tady řeklo blíž, kdo je to, jestli je to jeden člověk nebo víc, nebo co. Autorita. No. Takže autorita, persekuce a inkvizice a vysoká knížka. No, jste v této situaci hodně v klidu. A čím víc vy jste v klidu, tak tím větší nátlak v podstatě se na vás děje, což může být i nátlak přes to dítě. Ne to dítě, že vás tlačí, ale někdo tlačí to dítě, aby tlačilo vás. A tady ta autoritativní nebo figura autority, osoba autority, autorita, tak no, já bych řekla, že se tomu trochu snažíte vyhnout. Jo, že se tomu prostě snažíte vyhnout, ale že už to tady bylo, tady ten váš přístup toho duchovního vědomí, duchovního uvědomění, ale vlastně nic s tím neudělal na té úrovni materiální, čili se tam opakuje ta samá věc z toho minulého života. Není to tady konkrétně s nějakým konkrétním člověkem, že byste tady měli karmu s nějakou duší nebo ne. To spíš mi tady přijde, že to je stejná situace, která vás dohání v tomhle tom životě, jako v těch minulých životech. Myslím, že ten klíč tady k tomu je ten čáp a to vidění z vrchu. Podíváme se na to, co by se k tomu ještě hodilo udělat konkrétně, jo? Protože ten košíček je takový, jako to je takový hezký, ale vlastně nečinnost. Jo? Taky už jsou tam prostě natrhaný, nastavený a to. A hezký, ale tady by to vyloženě chtělo asi postavit se proti, nebo nějakým způsobem prostě nenechat tadyhle to habaďuru celou projít hladce. A jak říkám, teda klíčem k tomu je tady ta karta toho čápa a nadhled a vzdělávání se. Takže možná taky něco, co si o tom můžete přečíst. Můžete si o tom přečíst. No, nemyslím, že byste zrovna museli kvůli tomu studovat práva, ale nějakým způsobem se informovat a možná poradit s nějakou autoritou zase, která by vám k tomu pomohla, možná, že právník. Podíváme se tady v těch meditačních kartičkách. Moudrost. No, moudrost. Takže jasně, takže to, co prostě nenechte si to všechno líbit, neberte to tak, jakože to není důležitý, protože tady opravdu je ve hře to dítě a pro to dítě je to důležitý. Jo? Takže ta vaše, jak bych řekla, laxnost k tomu přístupu asi tady není na místě a naopak v momentě, kdy vidíte tu situaci ze shora a informujete se o tom, jak by se dala řešit, tak to řešení začne přicházet. Ale zatím to je takhle prostě. Teďko je to takhle. A tadyhle ta karta je nadzvědní závoj. Vše přezkoumej, co není souladu, musí odejít. Mhm. Takže to vše přeskoumy je zase jako s tím učením, něco udělat jinak, než se dělali doteďka. Může to být třeba, to není jenom v současné situaci, teda se jedná o dítě nebo
o dům a o dítě, ale v těch předchozích životech to mohly být úplně jiný scénáře, ale váš přístup, jako přístup k té situaci byl stejný. A tím pádem jste se neposunuli dál, bych to řekla. Jo? Takže v tomhletom případě neváhejte opravdu podívat se na to z vrchu, vzdělat se v tom co, jak s tím pokračovat dál. A nadzvedni závoj, přezkoumej, co není v souladu, musí odejít. Takže abyste vůbec už nemuseli opakovat stejné záležitosti jako v minulosti, už prostě jsou pryč. To je takový to poslední, kde zametete a utřete prach, už řeknete, a už tohleto eventuálně utřete prach, jako vyhodíte ty krámy, na kterých se ten prach usazoval, protože už je vůbec nepotřebujete a vůbec jsou vám k ničemu. Jo? A podívat se na to teda z vrchu. No, ta petunie, nevím, jaký má k tomu, co říct. Tady, já bych řekla, ta karta toho anděla, že je tady hodně podpůrná, ale současně, jako ty duchovní průvodce, ale současně, jak bych řekla, víc to přidat do toho materiálna, že dobrý je mít nadhled, ale musí se to událost se musí dít ve hmotě. A když jste jenom ve hmotě, anebo máte nějakou jako chápete to ze shora, ale neuděláte to prakticky, tak se nic nestane. Tadyhle v tom případě je to opravdu, podívej se na to a udělej to prakticky. Jo? Podívej se na to ze shora a udělej to prakticky. No, takže jestli k tomu máte nějaké otázky, když tak mi napište, já myslím, že to je všechno tady. Moc vám držím palce, já si myslím, že nastavení země je tak, že když už jste tady a když už hledáte prostě, jakým způsobem situace vyřešit a sami si meditujete a snažíte se opravdu přijít věcem na kloub, teď to jde mnohem všechno rychleji, všechno léčení, i tady to, co není v souladu, musí odejít. Odchází mnohem rychleji, takže myslím, že už jenom záměrem toho, že vy uděláte věci jinak, než jste dělali do teďka, takže se dají do pohybu tak, jak to je správně pro všechny zúčastněný, správně, ideálně pro všechny zúčastnění v tuhleto chvíli, teda pro to dítě. Tak já myslím, že to je všechno. Když se mi písněte, kdybyste k tomu měli nějaké otázky, já vám moc děkuji, že jste se tady dneska zastavili, bylo mi velkou ctí a zase se těším třeba někdy na shledanou. Tak a mám tady další hromádku a na to mám peříčko. A peříčko jsem našla tady u řeky. A nevím, z jakého je ptáčka. Nějaký taky jsou tady takový velký, ale nevím, tohle to může být kafka. Něco takového. Nějaká bílá vrána. Takže podíváme se nejdřív, co je... co vám tady ukazuje minulý život, eventuálně cesta duše. A podíváme se, jakou situaci teda dneska tady řešíte, o co jde. A pak se tady podíváme na radu závěrečnou. Mám tady další karty nový. Takže jaký je téma vaší duše dneska? No. Lekce a požehnání. Takže to už je požehnání. Takže už dejme tomu, že ty lekce, už ty nejdrsnější, už jsou pryč, nicméně. Pokračujeme, že jo? No? Takže je tady něco, co se dneska učíte, tak jako to bylo v tom minulém
tom minulém výkladu. Co jste dneska, co jste ještě neudělali, co ještě musíte udělat, nebo co je potřeba, abyste ještě udělali a udělali jinak než těch minulých životech. To je takový to, aby jsme neopakovali ty samé věci. Tak teď už na zemi se fakt nehodí, aby jsme opakovali ty samé nesmyslné věci. Teď už to opravdu není vůbec zajímavý. Takže nás to hodně přiskřípává, ty situace nám se rozprostírají prostě někdy docela šíleně, aby jsme tu záležitost vzali do rukou a nějak s ní jinak naložili. Takže podíváme se na situaci, o kterou vám tady jde dneska, jako byste to vybírali vy, koukám, vybírám hezký karty. Tak ta karta prostřední jste tady vy dneska. No. Tak jako osoba dneska tak jako rozhlížíte se trošku nejistě, ne trošku, hodně nejistě a spíš do toho jdete silou a svojí mazaností asi. Ne, řekla bych úplně moudrostí, spíš tak, tak jak jako nejlíp by vám to sedlo. Jo? Tak to je váš přístup současný v této situaci. Není to tak, jako, že určitě pořád, já to tady vykládám na tuto situaci dneska. A no, první, co mi tady připadá, že tak buď je to nový těhotenství, anebo je to už dítě, který máte. A tady celkem to je v pořádku. Nevidím tady problém až tady. Tady něco s tím pánem. A s tím pánem jsou problém peníze. Já se směju, to je taková klasika. Takže s pánem je problém peníze. A je to tak jako, no, jestli se jedná o dítě, tak je to podle toho, na co máte právo, nebo podle toho, co vám připadá nejlepší. V podstatě vy i ten pán se to snažíte nějakým způsobem jako natočit výhodně, tak ty peníze. Jo, v rámci toho dítěte, který vidím asi tak třeba. No, co k tomu? Tady zase ten čáp byl v tom minulým výkladu taky. A on tady sedí, jo, a je na hnízdě, ale má tu schopnost prostě vznést se nahoru a vidět věci ze zhora. Což je vaše schopnost vidět věci ze zhora. Tady k tomu ještě ten měsíc, dejte si na čas, není potřeba to nějak urychlovat anebo to nějak honit, jo? Ten měsíc může být zpoždění. Měsíc vždycky dělá příliv, odliv. Ne, abyste že nemusíte panikařit, když je zrovna odliv, protože víte, že vždycky zase zpátky bude příliv. Jo, to je taková ta důvěra v to, jak prostě to na zemi funguje, anebo jak, no, jak to tady na zemi funguje, že když dochází k odlivu, tak potom přichází zase příliv. Jo? Nemusíte opravdu vůbec se s tím dělat větší hlavu. A tam, když tomu budete důvěřovat, v podstatě tu důvěru toho, že
po odlivu přichází zase příliv, takže vám to mnohem ulehčí v podstatě to vaše spekulování. Jo, myslím, že toto spekulování není potřeba tady, protože právě věci se dějou v tomhle tom cyklu toho měsíce. Tady k tomu bych jenom řekla takovou drobnost, když se snažíte třeba něco vyjednávat, tak vyjednávejte, když jde měsíc po úplňku, vyjednávání po úplňku, protože když vyjednáváte do úplňku, tak je tam spousta emocí a v podstatě dojít k nějakému společnému řešení, když do toho oba dva jdete silou, tak to není ideální. Naopak, když si dáte těch pár dnů a počkáte, až se měsíc překulí a půjde do, jak se to říká, že ustupuje, tak potom je to vyjednávání mnohem jednodušší. Už tam nejsou tolik ty rozbouřené emoce, které teď ještě jsou hodně navíc. Takže vám to pomůže v podstatě pomalejš, jako to zpomalení toho vyjednávání, že vám pomůže v oběma stranám, v všem třem stranám. Tam není o to, kdo vyhraje, ale o to ty věci udělat jinak než v minulosti. Jo? Tady to učení, který si nesete v tomhletom životě z toho minulého života. Podívám se potom k tomu ještě, jestli mám to dál jinou kartu. Tadyhle tadyhle ta perspektiva, když vystoupáte se, podíváte se na věci trochu ze zvrchu, z větší výšky, tak tady vám to potom hodně pomůže dál v té, já bych řekla, úplně i v rozvoji toho dítěte a rozvoji toho, myslím, že to je tatínek toho dítěte, tak tam potom to je krásně, jako harmonicky jde dohromady, jo? Čili není potřeba házet tam žádný klacky, protože samo, když z toho nesnad vystoupíte, ale necháte čas k tomu vyjednávání ve správnou dobu, prostě v tom, kdy ten měsíc ustupuje. Jo, určitě to nejenom vy to vidíte jinak, ale i on to potom vidí jinak po tom úplňku. Před úplňkem se pohádáte, na úplňku se pohádáte a po úplňku si můžete si věci vysvětlit a najít společné řešení. Tady k tomu je možná nějaká dobrá rada, jako možná poradit se s třetí osobou, někdo, kdo je vzdělaný, tadyhle v tom nevím přesně, o co kráčí, ale prostě otevřete si nějakou knížku, vidíte, co vám ta knížka řekne. Jo. Já si myslím, že tady nejde jako úplně o vzdělání jako takový, ale jenom o radu o někoho, kdo těm věcem rozumí. Nevím, jestli právní nebo psycholog nebo někdo, kdo vám pomůže, kdo vám s tím poradí, tak vyloženě poradí, nepomůže, ale poradí, abyste si to vzali potom vy spolu. Tadyhle ten vztah tím pánem taky není zlej, jo? To je jenom ta mazanost, no, tam trošku nesedí. Ale ten vztah je hezký, tam je jako hezký, tam je v podstatě šťastný, takový šťastný souznění.
Jo, je tam nějaký prostě aspekt toho vztahu, který je moc hezký a moc, moc důležitý a trvanlivý. Jo, ne, není to jako, že by prostě zmizel. Jako to je opravdu věc, kterou jste si do tohohle toho života přitáhli nebo která vám přišla z tohohle toho důvodu a je pevná, je dobrá. Jo, ten pán taky jako je dobrý. No, koukám, co bych tady ještě jiného k tomu našla. A podíváme se tedy, jestli tady je jasně, tady ta karta vám říká, že je to lekce a požehnání, čili něco, co dneska se učíte, co dneska řešíte, co dneska děláte, co jste už v těch minulých životech dělali a nebo řešili, nebo stejná situace, nebo podobná situace, buď to stejní lidi, nebo stejná situace, nebo oboje. A lidi teda myslím duše. A je to tak, abyste vlastně dneska, jak bych řekla, překročili svůj vlastní stín, jo? Překročili tu spekulativní část sebe, která je, jako ona ví, ona je chytrá, jo? Ona moc dobře ví, jak s tím, ale není to ten způsob, jak jim prostě dosáhnout ty harmonie. Podíváme se, co je tady ještě z těch minulých životů. Moudrost. Mhm. Takže to je hezký, no. Moudrost a lodě, co je cestování. Mhm. Takže tu moudrost sobě máte. Tu moudrost tam máte a ty zkušenosti může to být i z jiných vztahů, z minulosti. Nevím, jestli ty lodě a to cestování, jestli vám k tomu nějak zní. Může to být třeba i na vzdálenost, jako věci, které se řeší z jedné země do druhé země. Jo, že třeba rodiče nebydlají spolu nebo něco takového. A to v tom minulém životě, to z toho minulého života, to myslím, že v tom životě není. Ale že už jste tam získali tu moudrost, s kterou dneska tady do té situace můžete zasáhnout nebo můžete ji vyřešit jinak. A tady ta, no, takže to je k tomu té moudrosti. Dítě univerzita, univerza, máš sobě inteligenci vesmíru. Ta inteligence vesmíru souvisí s tím měsícem, jak jsem říkala, je dobrý pozorovat ty vesmírní tělesa a to, jakým způsobem na nás působí, abychom přizpůsobili, abychom zbytečně nestráceli energii na tom tlačit věci někam, když na to není správná doba, když na to není ten vesmír připravený. Naopak, když si tam dáte záměr, když tam teda podíváte se ze zvrchu, jako ten čáp, a dáte si tam záměr, který bude asi pro blaho všech zúčastněných, nebo nejlepší řešení pro všechny zúčastněný, tak potom uvidíte, jak se vám to krásně poskládá dohromady. Jo? Čili, jak bych řekla, v současné chvíli žádná panika, měsíc se překulí, můžete si popovídat a tu situaci určitě vyřešíte. No. A nebude to hned, ale určitě to vyřešíte. Jo? A jsou tady, jak jsem říkala, tady ten právní, jako nějaký poradce tady právní, takže už si myslím, že to bude chtít něco s papírama ještě zařídit. Jo? Ale jde to správným směrem. Je to opravdu jenom schůdeček na vaší cestě, duše. A líbí se mi tady ten vztah toho dítěte s tím tatínkem a ten růst toho vztahu vlastně jako větší a důležitější,
jeden pro druhýho, takže to je hezký. Já jsem tady mám v hlavě, že to tady vykládám nějaký mamince, ale možná, že je to no, nechám to na vás, nevím. Těch možností je tady víc. Každopádně je to teda stejná situace, která se vám tady z těch už minulých životů objevila. Já mám pocit, že vám tady asi neříkám vůbec nic nového, protože ta karta toho, ta lekce a požehnání. Takže už jste si toho vědomí, že to je pro vás lekce, že prostě musíte nějakým způsobem se tadyhle tu věc naučit, udělat jinak, než jste ji dělali do teďka. Jo? Tak já myslím, že to je všechno. Asi k tomu výkladu, jo? Tak jo, takže moc vám děkuju. Doufám, že vám to nějakým způsobem sedlo. Jestli ne, napište mi když tak do komentáře nebo na e-mail. Všechno máte v popisku dole pod videem. A držím moc palce. A těším se s váma třeba někdy zase brzo, snad. Naschledanou.